Ve 24. kole juniorů se v neděli proti sobě postavil první tým tabulky VHK Vsetín proti aktuálně třetímu mužstvu HC Havířov. Do zápasu lépe vstoupili hosté, kteří již v 11. minutě vedli 2-0. Domácím se však v úvodu druhé třetiny podařilo srovnat a poté již měli zápas pod kontrolou a dostali se do vedení 3-2. Ve 44. minutě přidal čtvrtý gól Vsetína Zvonek. V 53. minutě mohl v přesilovce vykřesat naději hostující Mráz. Do střely mu ale v poslední chvíli vložil hůl obránce a puk tak zamířil mimo. V čase 56.07 uklidnil domácí řady Dominik Tobola. Ten těsně před brankářem tečoval střelu Žáka mezi gólmanovi Betony a upevnil vedení Vsetína na 5-2. Valachům se podařilo ještě 8 vteřin před koncem upravit stav na 6-2. Dalimil Zvonek v přesilové hře tečoval střelu Hryciova. Po výhře 6-2 tak Vsetín potvrdil své suverénní postavení v tabulce. Havířov na něj ztrácí už 20 bodů. Na domácím kluzišti se vsetínští junioři představí v neděli od 10.30 v utkání s Frýdkem Místkem.